opasek mám, helmu taky mám. Znáte Boska, všechno spraví. Znáte Boska, šikulu. Béďa a Lůďa, Gustav a Max, Dína a Leo, přijítá nás. Pak Božek rozdá práci všem. A je tu radostný den, jo! Znáte Boska, všechno spraví. Znáte Boska, šikulu. Božek stavitel, Béďa a Skluzavka. Tak, tohle to je dokončené brouzdaliště. Těsně vedle. Tak tedy jo. Při stavě brouzdaliště jste odvedli skvělou práci. Ale jedna věc nám pořád schází. Dvojitá dračí skluzavka. Dvojitá znamená, že jsou tam dvě věci. Tady jsou dvě dračí skluzavky. Hosté vylezou žebříkem k dračímu ocasu. Jednoduše se sklouznou dračím tělem a dračí pusou vyletí přímo do bazénu. Draci jsou prostě nejlepší. Zdravím! Nevšímejte si nás, jen Jájovi ukazuji vodní park. Mám narozeniny a zítra ráno tu uspořádám oslavu. Radši už půjdeme. Musíme toho hodně zorganizovat. Slyšeli jste? Do rána musíme být hotoví. Jdeme na to. Jupi! Už se na ty skluzovky těším, zbožňuju draky. Teď se s námi seznamte s tou bezvaskupinou. Práce hodně zastane, jsme šťastnou rodinou. Pojď a zatleskej, jsme tým, pojď a zatleskej. Když se dáme do práce, starosti pominou. Jsme prostě tým, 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 tým. Nejlepší ze všech, to vím. Kouknu, kdo bude co dělat. Béďa staví dračí skluzavky. Promiň, Béďo. Pomůžeš postavit podpěry dračích skluzavek. Ale... Až to dokončíš, můžeš se na skluzavky podívat. Tak jo. Když já zbožňuju draky, ty jejich špičaté ocasy, líbí se mi, že plivou oheň. No, Béďo, tady jsi. Potřebujeme vykopat příkop na podpěry skluzavky. Tady vykopeš díru, ano? Aha. Mám rád dračí kůži, líbí se mi jejich rohy. Je to dost hluboké? No moc ne. Vidíš, jak značka vyčnívá z díry? Ano. Musí být dost hluboká na to, aby se tam značka úplně celá vešla. Rozumím. Co teď? Perfektní. A teď, Béďo, příkop musí být stejně hluboký jako tahle díra. Jinak podpěry skluzavky nebudou rovné. Pošlu Lea, aby ti pomohl. Musím se setkat s Gustavem. Přiveze části skluzavy. Ne, není dost hluboký. Budu kopat dál. Počkat. To zní jako Gustav. Přivezl dračí skluzavky. Odtud není absolutně nic vidět. Musím ty draky spatřit. Hej, Béďo, stůj! Támhle jsou. Týna řekla, že ti máme pomoct s podpěrami. Béďo, jedeš? No jo, vždyť už jedu. Božku, na obrázku je znak uprostřed střechy. Takže ho musíš posunout sem. Tak jo. Posunuju. Pane jo, to je tak těžké. Ještě kousek, Božku. Ještě. Ještě kousek dál. Počkej, tohle je asi moc. Tak jo, napřed musím zkontrolovat, jestli je příkop dost hluboký. Značka vyčnívá. Nejsem si jistý, že podpěra bude stát rovně. Zkontroluju znovu plány. Mám nápad. Co kdybychom začali?
Lúďo, spustíš podpěru a já ji podržím. Já to nevím. Měli bychom počkat, až se Leo podívá na plány. Co když příkop není dost hluboký? Ale určitě je. Vždyť jsem kopal a kopal celou věčnost. No, Ale no tak, chci už vidět ty dračí skluzavky. Tak dobře, když myslíš. Bezva je na místě a rovně. Julčo, nalej sem beton. Jdu na to! Prima. Půjdu zkontrolovat světla. Můžeš se podívat, jestli opravdu fungují. Jasně, budu ten nejlepší pozorovatel na světě. Skvělé. Čau, Jájo, jak se těšíš na oslavu? Dobrá, Maxi, připrav se. Tak co, Maxi, svítili? No, víš, promiň, Božku. Jasně. Tak jo, dobře. Rozumím, asi. Takže můžeme začít. Hotovo, jedu se podívat na ty draky. Co? A co ten příkop? Byl dost hluboký? Béďa řekl, že ano. Prý ho kopal věčnost. Aha, dobře. Asi jsem ty plány nepochopil. Byly trochu zmatené. Dobrá. A teď postavíme věž. Mám draky rád. Nemůžu se dočkat, až je uvidím. Oh. Tyjo. Ahoj, Béďo. Ty máš rád draky. Co kdybys jel vepředu a postaral se, aby měl Gustav před sebou aspoň pár metrů volno? Fakt? Můžu? To je tak prima. Díky, Týno. Jsi připravený? Jasně, Béďo. Tak jo. Části skluzavky jsou tady. Lúďa je nejprve položí na podpěry. A pak je slém zajistíme, jasné? Jasné. Ano, Božku. Dobrá, Lúďo, začneme dračími hlavami. Jasnačka. To je skvělé, Lúďo. Tak, a jsme hotovi. Díky, Lúďo. Jo. To je naprosto úžasné. Fakt velmi zajímavé. Draci jsou nejlepší. Dračí těla jsou na svém místě. Ještě zbývají ocasy. Co? Božku, Lúďo, počkejte, podpěry se zhroutí. Lúďo, pomalu odsuť odjeď. Ale Božku, že ten ocas spadne. Nebojte se, chytím ho. Leo, slez, rychle. Ojoj. Co se stalo? Omlouvám se, ty plány mě popletly, neskontroloval jsem podpěry. Asi nebyly dostatečně hluboko v betonu. Ne, je to moje vina. Nevykopal jsem dost hluboký příkop. Béďo, vím, že ty podpěry nejsou tak zajímavé jako draci, ale... Jsou stejně důležité. Už to vím, neudělal jsem svoji práci, moc se omlouvám. Co si teď počneme? Jája zítra pořádá bazénovou oslavu. Tohle spravit bude trvat celou noc. A přesně to budeme muset udělat, Béďo. Takže týme, dokážem to spravit? Jasně, dokážem! We'll be right back.
máš přece narozeniny. Sledujte, jak jedu. Juhu. Dračí skluzavky jsou nejlepší. Mám rád jejich žebříkové ocasy i jejich zakroucená těla. A to, jak rakety létají z jejich pus. Ach jo, jsem zmáčený. V českém znění David Prachař, Tomáš Juřička, Petr Gelnar, Marcela Kyselová, Petr Neskusil, Otmar Brancuský, Libor Terš, Martina Šťastná, Kristýna Lukešová a další. Produkce Lucie Haviárová, zvuk Dušan Lipert, dialogy a režie Marek Valenta.